Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videa dneska dle přání tohoto komentáře, který mě poprosil, abych udělal reakci na Stay 12 a jeho touhu po penězích, takže tady to je. Každopádně ještě předtím, než začneme, děkuji za vaši podporu, jste neskutečně skvělí, pokračujte v tom, určitě zahřejte u srdíčka. No a my už se vrhneme konečně na to, pokud máte něco k dispozici k pití, případně něco dobrého k snědku, poslouchejte si, ale hlavně se pohodlně usaďte, protože začíná velká zábava. Velká zábava. O, děkuji. Takže let's go, mé jméno je Frajer. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Vyprávím svůj příběh, který začal jsem na musicly. Natáčel jsem softcore videa pro malý faninky. Miluju čísla, peníze jsou motivace, beru každou... Hej, děláte si ze mě kozy, tohle je úžasné. Tohle je stejně dobrá práce normálně. Fakt ty bláho, to je bomba, tak tohle by mě nenapadlo. Let's go. Lidi, prosím vás, velký potlesk a shoutout Stayovi 12 za tenhle úžasný nápad. Tohle je opravdu super a famózní. Normálně Stay, fakt dobrá práce, ty blau. Normálně, tohle by mě nenapadlo upřímně. Mně se tam strašně líbí prostě ten odkaz na toho Kajumiho a jak ten text prostě dává smysl i v určitých oblastech, co tam zpíval v tom originále Kajumi, jako fakt ty vole. Tak toto jako let's go. Chci si koupit Lambo, je to moje přání a ten Peugeot, prostě ten záběr ještě na ten špinavý nadpis. Prostě ty kauzy, to všechno toho Kajumiho dát do toho textu, teď to dává smysl, rýmuje se to. Hej, normálně já chcípám, já fakt chcípám normálně. Jak má borec ty vidle ještě. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Chci jenom peníze, chci jenom peníze, chci jenom peníze a spolupráce. Let's go, dámy a pánové. Opravdu velký potlesk panu Stayovi. Tohle je úžasné. Tak toto, dámy a páni, let's fucking go.
On to má ještě i na Spotify vydrail, kde ten budu říkat, že tohle byl Adam Kajum. Vylečil si mé dětské srdce, zní to actually líp jak originál. Jo, jo, jo. Co ti tam napíšu, zlato? Ježiši Maria. Moment. Dámy a pánové, v popisku tohle videa bude originál, prosím, nahoďte tam lajčík, dejte tam nějaký hezký komentář, tohle si zaslouží velkou podporu, protože jste ji normálně, teď mě překonal na plný čáře a teď jako, já jsem čekal, že už mě nic nepřekvapí na tomhle internetu a na československém YouTube, ale tohle je fakt pecka a velký shoutout. Ty bláho, takže dámy a pánové, tohle byla reakce z vaší strany, to znamená, že jsem vám splnil vaše přání a bylo mi ctí, protože tohle video jsem si neskutečně užil. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, opravdu mi to moc pomůže. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videjku, takže se zatím mějte lidi a hlavně ve zdraví. Čus.